tady jsem já, jenom já, Vocas, a vítám vás u mého prvního vlogu. Jsem nová, bez proježování, vlogařování, no, tak to je asi všechno. A je mi 13 let, si nebudete mít rádi takový děti, jako jsem já, že? Takže si moc nepočítám, že toho budu mít tolik, ale budu se snažit, že to bude sranda a to tak se všechno. Takže ještě budu natáčet let's play, Minecraft a to bude hlavně na Minecraft. Aha. Budu to natáčet s kámošima, jako je třeba King of Smile, pak Rocky, Blambola a různý. Budeme natáčet vlogy v autobuse, jako je Mezi na hokej. A ty, co budou kolem nás, tak nevnímejte, oni se snaží prosadit. A proč autobusem? Protože my tak trošku hraje hokej, no, trošku jenom, takže se budeme snažit, ať se vám to líbí. A bude hodně srandy. Třeba ten Minecraft budeme dělat. Nebudeme to dělat vážně, budeme to dělat jakože ze srandy a doufám, že vás to bude bavit. Takže tohle bude asi vše z prvního vlogu a budou samozřejmě další vlogy, další a další vlogy a snad se uvidíme zítra. Takže zdarec! Oh.